Ahoj, zdravím všechny fanoušky The Ring Show. Já jsem Vojta a dneska vám ukážu můj den. První trénink dnešního dne nás čeká na oválu, dáme si nějaké sprinty, dáme si takovou běžeckou, atletickou abecedu, rozhýbeme ty nožky trošku jako Muhammad Ali a uvidíme, jak to půjde, no. Doufám, že mám dneska lehké nohy, cítím to, dal jsem si jenom 5,5 kg ovesných vloček ráno a snad to půjde. Krásný počasí na pořádný trénink. Jsi šampion, musíš to urvat. Jsi král. 3, 2, 1. Já toho babicu zmátím, on celou dobu tam míchal jenom vajíčka v tom videu, tyhle. Mě nemůže porazit, ne, takový. Babica, s pourechem si může porazit ruku, ty vole. To je hrozný. Teďka už trošku vážně, jo. Ukážu vám teďka jenom takové základní 3 cviky, které každý boxer jako zná. To je prostě jasný. Nohy, jeden. Pojďte za mnou. Tohle je jedno z nejdůležitějších cvičení, protože tady musíte zapojit ten zrak. To správný boxerský oko. A ty zbraně. Nagasaki a Hirošima. Rozumíš? Přijdeš a začneš to točit jako blázen. Teď musíte tady na tomhle stroji, že jo, zapojíte ruce, rozjedete to, ten kardiovaskulární systém, to je prostě důležité. Takhle, rozumíš? No tak, tvrdě makám, jak můžete vidět. Dřu. Právě vyjíždím ty nohy, protože pohyb boxu je základ. Potom k tomu dáš ty ruce a rozdáváš ty rány. No. Tak, teďka se budeme trošku ochladit, protože mám za sebou 3fázový trénink. Je to dřina, dřu hrozně, ale my talentovanější nemusíme tolik trénovat, jako třeba naše konkurence. A no, tak teďka se půjdeme převést, protože mám 2 hlavní trenéry. Jeden je Armin Bombitič a druhý je můj Sifu, ten chce zůstat v utajení. Tak na jejich doporučení právě praktikuju studenou vodu. Vlastně ta bolest, kterou u toho pociťuju, se vyrovnává té bolesti v zápase a já prostě se na to připravuju. A nenechávám nejmenší detail náhodě. Takže pojďte se mnou převíct a já vám ukážu, jak zocelit pravého chlapa. A hrozně to tu klouže dneska. Hrozně. Ty vole. Takhle to má vypadat, když správný muž bojuje s přírodou. Když chceš rány rozdávat, musíš je taky umět přijímat. Oh my Lord in heaven! As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. He be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying to talk. Vzkazoval mi, ať si dávám pozor na nějaký hospodský hák. Mě takový keci nerozhodí. Vůbec ne. Neví, do čeho jde a já mu ukážu. Nagasaki a Hirošima. There can be only